Dobrý den, Nadeždo. Jsme velmi rádi, že vás můžeme opět přivítat ve studiu Alatra TV. Jsem vám velmi vděčná, děkuji za pozvání. Jak již víte, 20. prosince 2020 proběhla rozsáhlá mezinárodní online konference Tvořivá společnost, společně můžeme. A právě na této konferenci zazněla pravda o naší současné společnosti, ve které nyní žijeme. Také byla vyjádřena pravda o tom, že všichni lidé chtějí žít v tvořivé společnosti. Víme, že jste se na tuto konferenci dívala a byli bychom velmi rádi, kdybyste se podělila o své dojmy a možná i tím, které momenty vás nejvíce oslovily. Ano, sledovala jsem konferenci. Konference na mě udělala skutečně dojem. Byla překrásná. Není to vůbec promarněný čas. To je čas, který byl využit ve prospěch a pro sebevzdělávání a pro sklidnění duše. Pochopení toho, že se připojili miliony lidí na světě, a to znamená, že miliony lidí po celém světě uvažují stejným způsobem. Mluví různými jazyky, mají odlišný způsob života... Konference byla překládaná do 35 jazyků. Byla také v ukrajinštině, to znamená, že jsem ji mohla poslouchat a užít si myšlenky lidí a to, jak byla tato konference podána, a výrazy tváří a mimiky lidí, jak reagují na slova těch či o nich účastníků. Nejvíc ze všeho si pamatuju příběh o tom, jak mimozemšťané přiletěli na planetu k lidem a lidé říkali, že žijeme bídně, že máme všeho nedostatek, protože nemáme dost peněz. Nemáme peníze na vodu, na to, abychom nakrmili lidi, na oblékání, na ohřívání. Mimozemšťané navrhli. No tak my půjdeme a přivézeme vám tyto peníze z vesmíru. Odkud je berete? A když pozemšťané odpověděli, tyto peníze od nikud nebereme, děláme si je sami, tiskneme je. Mimozemšťany to ohromilo. Jak vám nemůže stačit to, co sami produkujete? Ano, může být nedostatek zdroje. Je vyčerpatelný. Možná, že ho nemáme, nebo ho máme málo. Ale nedostatek takových věcí, jako láska, vzájemné porozumění, vlastní energie, o kterou se můžeš podělit, jakož i to, co děláš vlastníma rukama, to, co si sám můžeš udělat, to udivuje. To znamená, že někdo si bere víc a někdo méně. Myslím si, že takové konference jsou velmi potřebné. Jsou potřebné, protože vidíš, že nejsi jediný, kdo si toto myslí. A to nejenom na Ukrajině, ale i po celém světě. Získáváš zájem pohovořit s jinými lidmi. O to víc, když chápe, že jsou lidé různých profesí, lidé, kteří jsou ve svých státech zodpovědní za některé konkrétní procesy. To znamená, že se jedná o lidi, kteří mají blízko k moci, to znamená spojení s vládnoucími kruhy a také s lidmi, kteří pracují a něco vytvářejí. A bylo to opravdu velmi zajímavé. Více než tři hodiny bylo možné pokračovat dále. To není doba, během které můžete všechno pojmout, nebo pořádat takové konference neustále, alespoň jednou ročně. Děkuji za takovou vřelou odezvu. Ohledně toho, co jste řekla, právě na konferenci zaznělo osm osnov tvořivé společnosti, které byly vytvořeny samotnými lidmi po celém světě v průběhu milionů sociálních průzkumů prováděných dobrovolníky Mezinárodního společenského hnutí Alatra ve všech zemích. A právě těchto 8 osnov je základem, na kterém by měla být vytvořena tvořivá společnost. Ráda bych znala váš názor, protože jste se s nimi již seznámila. Co podle vás lze udělat proto, aby se již zavedli a upevnili právě na legislativní úrovni? S těmito studiemi, publikacemi jsem se seznámila již dříve. Byly skutečně prezentovány na konferenci, ale informace byly zveřejněny dříve a já jsem tak měla čas o nich popřemýšlet. Nyní bych chtěla zhodnotit těchto osm osnov života ze dvou stran. První je z politické a společenské, druhá z duchovní a možná i náboženské. První tři osnovy. Život člověka, svoboda člověka a bezpečnost člověka. To je základ téměř všech náboženství na světě. A to je to, co je napsáno v ústavě prakticky každého státu na světě. Zdálo by se, co tomu brání, aby byly dodržovány. Ale my dobře chápeme, že v našem světě je život člověka někdy bezcený. Že v našem světě je svoboda člověka velmi často omezená a člověk velmi často nepociťuje bezpečí. Když se podíváme z hlediska náboženství, chápeme, že všechny tyto tři osnovy byly napsány z duchovního hlediska. Nepřej druhému to, co si nepřeješ sám. Chci si chránit svůj život a nemám právo ho vzít jinému. Přikázání nezabiješ. Chci být svobodným člověkem a nesmím omezovat svobodu jiného. Chci být v bezpečí a to znamená, že bych neměl být hrozbou pro nikoho jiného. Každá země na světě zahrnula tyto tři principy, tři dobré osnovy do své ústavy, ale dívá se na ně z pozice státu. To znamená, že život člověka, to je pracovní síla ve státě. To je ekonomika státu, to je rozvoj státu, to je posílení státu. Svoboda člověka, aby člověk pracoval, musí být svobodný, musí se cítit v bezpečí, jinak člověk nebude pracovat. Člověk není robot. Tyto tři osnovy jsou založeny v každé ústavě a zákony se píšou na tomto základě. Ale na světě nenajdeme jediný stát, který by byl v těchto třech směrech absolutně harmonicky vyrovnaný, klidný a šťastný. Stále existují války, stále existuje politika, stále existuje omezení svobody jedních vůči druhým. Přesto je bezpečnost některých důležitější než bezpečnost ostatních. Ukazují to dokonce i sami vůdci státu. Vůdci státu vždy cestují s ochranou. Otázkou je proč. Proč by se někdo v naší společnosti měl cítit bezpečně a někdo nikoliv? Proč je tak obtížné uplatnit tyto body v přístupu státu je nepochopitelné. Protože náboženství říká jednoduše, dělej to tak a dostaneš výsledek, jaký chceš. Samotná podstata a ideologie Alatra hovoří o tom, že my sami to dokážeme ovládat. Nemusíme to očekávat od státu, od jiné planety. My sami můžeme začít tuto cestu. To znamená, vezmi a dělej. Tak je to jednoduché. Dále jsou takové osnovy jako transparentnost a dostupnost informací pro všechny. To znamená pravda. Je důležité, aby lidé znali pravdu bez ohledu na to, jak bolestivá může být bez ohledu na to, jak hrozná může být. Pravda, to není to, čeho se máme bát. To je to, co bychom měli znát, abychom ochránili sami sebe. Abychom zachovali svobodu a svůj život. Lidé prostě potřebují znát pravdu. Ve státech je k tomu bohužel jiný přístup. Stejně jako v náboženství zde platí, že člověk může znát určitou omezenou pravdu, protože jen Bůh ví celou pravdu. Ve státě je proto takový přístup, že čím méně lidí toho ví, tím snazší je pro politiky vládnout státem. A zde již existuje vědomé, řekněme takto, utajování nebo překrucování pravdy, předkládání lží ze strany politiků. A s tímto bojovat to pouze tehdy, když budou chtít samotní politici, nejen politici. Mám na mysli podnikání, vědu. Když hledáme vakcínu během pandemie, tak už je to překroucené, protože je třeba hledat lék. Vakcína je plánovaná ochrana a příprava člověka na pandemii, na nemoc, na infekci. Ale když svět zachvátila epidemie a virus již existuje, tak my ještě vakcínou virus k viru předáme. Protože vakcína je přece očkování virem a nikdo nemluví o tom, že není třeba hledat vakcínu, ale lék. A mít vakcínu k tomu, aby po ukončení epidemie se jednoduše lidské tělo mohlo připravit na další pandemii. Pro nadnárodní farmaceutické společnosti je však výhodnější vakcíny prodávat. Proto hledáme vakcínu a nehledáme lék. Tak to je svět ovládán. Vládnou světem pomocí lží, ale člověk touží znát pravdu. A tyto sociální průzkumy prováděné dobrovolníky Mezinárodního společenského hnutí Alatra to jasně ukazují. Můžeme začít sami od sebe? Můžeme, ale bohužel zdaleka ne každý sám od sebe začne. V každém případě ne politici, dokonce ani v zákonech a vládních přístupech. Dále tvořivá ideologie. Přinášet ideologii ničení je vždy mnohem jednodušší, s její pomocí je snadnější se k moci dostat. Proto se naši politici dostávají k moci skrze krev Majdanů, těží z válek a udržují se u moci pomocí válek. Ale společnost chce mít ideu tvoření v tomto světě. A může to udělat každý člověk. Ale dá se to rozšířit do celého světa? Myslím si, že toto bude současně obtížné dosáhnout, protože někdo chce nést ideu ničení. A bohužel, toto se šíří ve světě mnohem rychleji než myšlenka tvoření. Rozvoj osobnosti je seberealizace. To je něco, bez čeho člověk nemůže žít. To znamená, že se člověk musí rozvíjet, musí se sám utvrzovat, musí mít rád plody své práce. Jinak člověk prostě nechápe, proč žije. V každém státě je to dáno. To znamená, že někde v zákonech je psáno. Rozvoj podnikání, ekonomický rozvoj, rozvoj vzdělávání, rozvoj vědy, ale prakticky se nic neplní. Ale to je pravděpodobně bod, kdy je pro člověka snazší začít to dělat sám. Mnoho lidí, navzdory špatnému financování vzdělávání nebo nedostatečné úrovni vzdělání, se přesto stávají věci a vyvíjejí neuvěřitelné nové vynálezy. Otázkou je, jak je uvést do života, protože se člověk realizoval, viděl plody své práce. Vzpomněla jsem na velkého vědce Patona který například udělal skvělý vynález, určitý druh svařování, pomocí kterého pro nás postavili nádherný Patonův most. Kdyby v té době jeho nápady nedostaly šanci, Nikdy by se nedozvěděl, zda se realizoval jako člověk, či nerealizoval. Pouze tehdy, když stát může podpořit vynález člověka, realizaci nebo seberealizaci člověka, jen tehdy to funguje jak ve prospěch státu, tak ve prospěch člověka. Ale opět, proč se stát nechytá každého dobrého nápadu, který člověk vymyslí? Protože lidé, kteří řídí stát, hodnotí vše z hlediska jejich obohacení. Pokud jim to vynese peníze, pak je to výhodné. Ale co když dobrý nápad lidem usnadní život a sníží lidské náklady, náklady společnosti? Můžeme kupovat vodu a vozit balenou vodu do Afriky. Dělá to například Červený kříž. Každá láhev stojí stejně jako například jedna studna. S pomocí nových technologií v Africe se může voda vyrábět ze vzduchu. To bylo přesně to, co bylo řečeno na této konferenci. To je to, co jsem slyšela, a že existuje mnoho nových vynálezů, které by za prvé mohly společnosti usnadnit život. Za druhé úsporně využívat zdroje země, naší planety, která také trpí tím, že konzumní společnost neustále, jak se říká, nejí, ale nakousne a zahodí. A my jen kazíme, jak zdroji naší duše, tak i zdroje naší planety. A kdyby každý stát spolupracoval se společností, tedy s lidmi stejného směru v harmonii, všechno by bylo mnohem jednodušší. Opět se mi ale zdá, že zde existují určité páky, o které se určití lidé opírají, nazveme je nadnárodními korporacemi, velkým monopolním biznesem. A je pro ně stále ještě výhodné, když člověk platí více a když člověk pracuje více, aby měl peníze na to a aby víc zaplatil. Samozpráva společnosti je vynikající osnova. Vidíme, že je tento problém aktuální nejen pro Ukrajinu, protože hodně mluvíme o samozprávě, hodně mluvíme o místních referendech, celonárodních referendech a decentralizaci. Tím však žije celý svět. To znamená, že celý svět chce mít právo na samozprávu. A celý svět zde nejde jen o svět nebo zemi, která se chce rozvíjet autonomně bez vnějšího řekněme, tlaku, ale to je každičký člověk. To znamená, že každý člověk by měl na sebe vzít to nejdůležitější. Odpovědnost za účast na životě svého státu, za účast na životě planety. A převzetí odpovědnosti to znamená, že čím více lidí ve společnosti je připraveno převzít odpovědnost, tím dříve se dočkáme nejen samozprávy, ale také plodu, které ponese. Protože když chceme například na Ukrajině ukončit válku, chceme, aby to prezident nějak udělal. Bez ohledu na to, kdo to je, Zelenský nebo Porošenko, schazujeme ze sebe tuto bolest. Převzít zodpovědnost, vážnost tohoto rozhodnutí. A musíme pochopit, že bez našeho řešení nebude tento problém vyřešen tak, jak bychom si přáli. A je nás většina. A tady je velmi důležité, aby se kritické množství lidí na světě naučilo převzít odpovědnost na sebe. A pak opravdu budeme mít to, co jsme již uvedli, že chceme žít tímto způsobem. To je samozpráva ve společnosti. Zkrátka, vynikajících osm osnov, velmi správně vyjádřených. Říkám, že zákony a struktura uspořádání státu deklarují, každý stát deklaruje takové hodnoty. Jediným problémem je, že ne každý stát dodržuje plnění těchto hodnot. Děkuji za tak podrobnou analýzu. Často jste se vracela k tomu, jak je důležité, aby se vedení státu, politici, řídili těmito osnovami. A ráda bych znala váš názor, protože máte zkušenosti s veřejnými i politickými aktivitami. Jak mohou být tyto informace předány politikům a do jaké míry je důležité, aby o nich politici začali hovořit právě teď, aby nastolili tuto otázku, aby šířili a realizovali tuto myšlenku tvořivé společnosti? První, co udělám po našem vysílání, je to, že navrhnu mnohým politikům přijít k vám na takový nádherný rozhovor. Politici jsou přece mediální lidé, stále chodí na vysílání, dělají nějaké rozhovory. Vždy jsou jim kladeny otázky, na které neexistují žádné pozitivní odpovědi a musí nést negativitu. To znamená, že musí nést tuto myšlenku ničení. A opravdu chci, aby se politici naučili především chápat, že mohou také nést myšlenku tvoření v tomto světě. Že existují dobré odpovědi, pokud existují dobré otázky, že je lze najít. A především, když ucítí atmosféru, která se právě na Ukrajině vytváří v Alatra, jsem si jistá, že v mnoha zemích světa se to děje stejně upřímně. Když politici pochopí, že existuje i takový formát konverzace, že není nutné křičet jeden na druhého, není třeba se zlobit jeden na druhého. Pak možná začnou do každého vysílání přidávat nějakou kapku. Že a mohli bychom to takto udělat a ještě to můžeme udělat a to poskytne takový výsledek a uděláme to, protože společnost nám v tuto chvíli svěřila právo rozhodovat a uděláme tuto vědomou volbu, učiníme tato rozhodnutí. Děkuji vám. Předtím jste se zmínila o médiích a jak je důležité, aby to lidé chtěli a dozvěděli se o tom, jaká je v tom role médií a jak myslíte, jak by se měl zahájit tento proces, aby média začala tuto myšlenku sdělovat a popularizovat? To je přesně ta otázka pravdy. To znamená, že lidé chtějí otevřenost, úplnost informací. Politici se velmi často rozhodnou, že pokud lidé budou znát všechny informace, nepovede to k ničemu dobrému. Bohužel, když je na světě válka, nemůžete odhalit všechny informace protože, řekněme, vaše konfrontující strana u ní bude také vědět. Politici se proto často musí omezovat na státní tajemství, omezovat své korporátní pravdy nebo ve svých vlastních zájmech. Ale společnost chce otevřenost. A když vidíme média, také velmi často vidíme jakýsi svět skrze zrcadla nebo nějaká pokřivená zrcadla. Ale každý člověk přesto hledá informace. Hledá je na internetu, hledá je, přepíná kanály, Protože člověk chce žít svědomím, to znamená, že chce žít s informacemi. A samozřejmě, když obsah, informační obsah vytvářejí ti lidé, kteří na to mají sílu a prostředky a dělají se hlavně v jejich zájmu proto, aby nesli člověku myšlenku ničení, člověk to vstřebává. Člověk sedí, hledá tuto pravdu a myslí si, skutečně je pravda taková. Opravdu je jen jednostraná pravda. A proto lidé musí hledat jiný svět, jinou stranu mince. Musí přepnout černý kanál, aby viděli ten bílý. A teprve potom lidé pochopí, že alespoň zde je možné najít pravdu. A když mluvíme o médiích, byla bych velmi ráda, kdyby například Alatra měla svůj vlastní centrální kanál na Ukrajině. A nejen zde. Známe například kanál BBC, který vysílá do celého světa. To znamená, že toto je druh vysílání, které je podchyceno celým světem. Má mnoho opěrných bodů, mají mnoho zemí pro spolupráci. Myslím si, že Alatra by mohla takové dohody v zásadě uzavřít s každým státem a mít vlastní balíček přes satelit. Mít svůj vlastní zpravodajský balík a mít celý televizní kanál. Máte již spoustu dobrovolných překladatelů, to znamená, že pokud člověk někde v jižní Africe poskytne rozhovor, budu mu rozumět, protože bude pro mě přeložen do ukrajinštiny. A udělat tento kanál trvalým, to znamená kanál dobrých zpráv, nemáme kanál dobrých zpráv. A pamatuji si jen jeden příklad. Když jsem byla na Islandu, přepínala jsem tam televizní kanály a viděla jsem, že tam nemají nic negativního. To znamená, že diskutují o problémech, ale je to v takové normální klidné atmosféře. A když zapnete naše televizní kanály, máte dojem, že je konec. Svět se zítra jednoduše zhroutí. Proto je velmi důležité, aby existoval alespoň jeden kanál, nebo ještě lépe více kanálů, které budou říkat, že se svět drží. Vždy se bude držet ve víře, lásce. A naději. Skutečně, jak je důležité nejen diskutovat o nějakých problémech, ale hledat konstruktivní řešení, ukázat východisko a takého ho sami hledat, ukazovat lidem dobré příklady. A velmi ráda slyším, že je potřeba, existuje požadavek lidí na dobré je. zprávy. Takže to jen ukazuje, že to lidé opravdu hledají. A pokud se podíváte na každého z nás, máme také sociální sítě, můžeme také v určitém smyslu vystupovat v roli médií. Možná vidíte další způsoby, co každý z nás dnes může udělat, aby se tato myšlenka tvořivé společnosti rozšířila a stala se přístupnou, srozumitelnou a známou všem lidem obecně. Známou. Řeknu vám, že také dělám velmi zajímavé pozorování. Pro seberealizaci chce mnoho lidí udělat něco pro svět, aby to svět ocenil. Tějí respekt, vděčnost, aby mu rozuměli, a když se podívám na to, jak svět žije, zejména na to, jak žijí nové internetové produkty, jako je TikTok nebo Facebook, žijí ve velké množství negativity. Pokud chceš, aby si tě pamatovali, musíš nějak vyniknout. Tak velmi často vynikneš něčím špatným, velmi často něčím hrozným a zveřejňuješ to na internetu, kde člověk něco hledá, hledá pravdu. A on by měl vidět, že někdo se liší něčím dobrým. To znamená, že musí mít příklad k napodobování, nejen jak udělat něco špatného, ale také to, jak udělat něco dobrého. A co mě překvapuje, tak to je obsah zejména čínských, korejských, azijských videí, kde ukazují, jak vyniknout v něčem dobrém. Když mladík chrání dívku, která je ubližováno, když člověk, který vyhodil smetí, je poučen a donucen odpadky uklidit, to znamená, že ukazují to, že zlo bude potrestáno, pokud se projeví. Taková videa v evropském stylu nevidím. Možná nenacházím. Ale když vstoupíte poprvé a začnete něco prohlížet na internetu, v první řadě se vám zobrazí to, co se popularizuje. Vidím, že nějaká část lidí začíná popularizovat dobro pomocí videí, kterými se také mohou proslavit. Můžeš ukázat, co si udělal dobrého a dát to na internet. Vzpomínám si na naše dětství. Bylo pro nás hrozné a bolestivé se dívat, jak kluci mohli házet kameny na kočku, která porodila koťata. Chránili jsme je a tehdy neexistoval způsob, jak to ukázat. Tyto případy se však stále objevovaly, protože jste je viděli a nikdo je viděl. Nyní je zde příležitost ukázat je, jak hroznou událost, tak i takovou pozitivní. Vidíme, jak se někdy popularizuje, jak hasiči zachraňují nejen před ohněm, ale i kotě ze stromu. Na jedné straně je to zábavné, ale na druhé straně je to těch 15 minut slávy být ve videu na YouTube, ale které ukazují něco pozitivního. Čím více lidí se natchne a negativní videa budou mizet a budou se objevovat pozitivní videa, Pravděpodobně to bude ukazovat výsledek. V mediálním prostoru je to tedy první věc, kterou může každý udělat. Pracovat na tom, jak být pozitivním příkladem. To znamená, že každý nemůže jen čekat, ale může začít jednat. Každý to může udělat hned teď a ukázat takové pozitivní příklady, jak jste řekla. Může, může a musí. Proto bych chtěla říci, že je to velmi důležité. Je skutečně velmi důležité, aby k vám na diskuze přicházelo velké množství politiků. A víte, chtěla bych vás požádat o zhrnutí. Vy osobně byste chtěla žít v tvořivé společnosti? Probírali jsme příklad před natáčením. Nemohu ho neukázat lidem, protože příklad byl velmi bolestivý a realistický, ale také velmi důležitý. Když se člověk rozhodne chránit, pracovat, například muž, otec, živitel rodiny, když se rozhodne, že proto, aby vydělal peníze pro svou rodinu, protože miluje svou rodinu, bude chránit zlé lidi. Oligarchy, bandity a ty, kteří okrádají svět. Lidi, kteří nežijí tvořením, ale ničením. Zlé lidi. Chápe, že chrání špatné lidi. Chápe, že ubližuje dobrým lidem. Ale dělá to, protože miluje svou rodinu. Další příklad. Člověk, který může změnit tuto práci a jít pracovat na ministerstvo pro mimořádné situace. Na policii. To znamená jít do práce, kde chráníte obyčejného člověka před těmi, kdo mu ubližují, před těmi, kteří mají moc. Kolik lidí takto změní svou práci, pokud práce pro oligarchu stojí 2000 dolarů a práce pro zemi a pro jeho národ bude stát 20 000 hřiven? Mohou se najít takoví lidé, ale nebude jich hodně. Pokud však takoví lidé jsou, znamená to, že učinili svou vědomou volbu. To znamená, že si to vybíráš a chápeš, že to pro tebe možná nebude snadné fyzicky, ale vybíráš a chápeš, že tvé svědomí bude čisté, bude ti lehce na duši. A to znamená, že si udělal volbu. Prozřel si. A čím více takových lidí, kteří si zvolí čistotu svědomí, nehledě na omezení nebo obtíže, tak to znamená, že se svět probouzí. Velmi doufám, že se svět probudí. Chtěla bych dodat k tomu, co jste řekla, jak je důležité pro nás lidi uvědomit si, že je pro nás nezbytné vytvořit podmínky pro každého, aby si člověk mohl skutečně vybrat, aby to nebyl obtížný krok, prostě s čistým svědomím, aby měl člověk možnosti a vůbec, aby taková volba, jak jste teď řekla, vůbec nemusela být. Aby prostě věděl, co může dělat a že tím nic nestratí, pouze dělá více dobrého a skutečně má čisté svědomí a může v tomto světě klidně žít. To je to, co Alatra začala dělat. A to, o čem opravdu mluvíte, čemu věříte. Doufám, že to uslyší více lidí na světě. Každý tomu začne věřit. Znamená to, že budou mluvit, znamená, že to udělají. Protože jsou skutečně lidmi, kteří musí udělat krok směrem k spravedlnosti. Mimochodem, lidé také často zmiňovali osnovu spravedlnosti. Říkali, že je pro ně velmi důležité, aby společnost byla spravedlivá. Měli by chápat, že nedělají nějaký hrdinský čin nebo vyvíjí úsilí, aby byli důležití, ale dělají to, protože je to přirozené. Pro člověka je přirozené žít ve spravedlivé společnosti. Pro člověka je přirozené, že má vedle sebe někoho, jako je sám. To je pro člověka přirozené. A pokud je to ve světě omezováno, nebo tomu tak není, tak to je omezováno nepřirozeným způsobem a musíme se jen obrátit k tomu životu, pro který jsme se narodili. My přece chceme být šťastní, a to znamená, že můžeme být šťastní. A abych byla šťastná, musí být šťastný někdo vedle mě, nebo musí být šťastná celá společnost. Opravdu doufám, že první krok, který děláte, odvážný krok, dříve nebo později, lépe dříve než později, přinese ovoce. A skutečně hodně lidí to pochopí. Všichni chápeme lidskou podstatu, chápeme, že lidé nejsou tak dobří, jak bychom si přáli. Ale možná je to proto, že musíme začít u sebe, protože já nejsem tak dobrý. Pokud každý člověk začne takto, dospějeme k takové společnosti, ve které bude člověk narozen k uskutečnění, jak se říká, svého předurčení, a ne proto, aby bojoval se životem a o život. Děkuji za takové úpřímné a konstruktivní odpovědi, že podporujete tuto myšlenku, podporujete projekt. Jsme vám velmi vděční. Vždycky vás u nás rádi uvidíme a doufáme, že budeme mít ještě mnoho příležitostí ke společné spolupráci. Děkuji vám. Děkuji vám.